Takže ahojte lidi, vítejte u dalšího videa a dneska tu máme tak to nebo to. Tagovala mě LPSS si 11, no a k tomu víc nemám nějaký komentáře a můžu mít na to. Máš ráda růžovou nebo fialovou? Růžovou. Máš ráda Ameriku? Mám ji ráda. Kdyby si byla velká, co by si nejdřív udělala? Koupila by si auto nebo hledala si práci? No, tu práci by jsem si hledala, protože je to nejlepší mít hned tu práci a pak takhle začít. Máš ráda LPS nebo Monster High? No, jako já mám ráda obojí dvoj, sbírám i monsterky, pečepáky, ale pečepáků mám nejvíc. Máš ráda bílou nebo černou? Tak to asi tu bílou. Modrá nebo oranžová? Modrá. No, tak to je asi celý video, je to krátký tag. A, a v popisku máte, koho taguji. Takže už natočím nějaký video takže to je vše. Mějte se hezky a ahoj.